Děkujeme. Tak přátelé, kapela Bluegrass Trkot slaví letos 31 let své existence. Za tu dobu se vystřídala řada ctihodných gentlemanů, z nich někteří se dostali až do nejvyšších pater našeho showbiznisu. Já vám budu postupně představovat jednotlivé exempláře, s kterými mám jako zakládající člen kapely tu čest různě dlouhou dobu hrát. Začnu člověkem, který je v kapele nejvyšší, je také v kapele nejtlustší. A kromě toho se mu během jeho bohatého hudebního života podařilo pozbírat řadu různých funkcí. Je například předsedou osadního výboru v Bludovicích u Nového Jičína a má na starost výměnu prkýnek na lavičkách, což mu zabírá veškerý jeho volný čas. Kromě jiného je to také benžista, spisovatel, hudební skladatel a obsluhuje v naší kapele nástroj z dílny Rosti Čapka, jmenuje se Petr Brandeis. Thank you.
Děkujeme, děkujeme. Tak, instrumentálčička, kterou jste právě slyšeli, je autorem již zmiňovaného Petra Brandejse a jmenuje se Get Well. Zahrajeme ještě jednu písničku, kterou mistr sám osobně napsal. Ta bude poněkud pomalejší. Byla napsaná na objednávku firmy Besip. Starší z vás si pamatují bezpečnost silničního provozu, je nade vše. A ve skladbičce se zpívá, že houslisti si mají dávat pozor a nechodit mimo vyznačené přechody, jinak je rozmačka auto a fidle půjdou do frcu. Skladba má po mém soudu parametry nešvilského hitu a pevně doufám, že jednou v Nešvilu prorazí a já budu zbytek života žít s Tantiemu, basisty, který tam nahrál krásný basový part. Jmenuje se to Fiddler's Plan. Somewhere in the middle, but it seemed he enjoyed it that way. And at night he dreamed of his old plans, playing right, hanging out with his old friends. Fine fiddle was for sale.